My se ho nekáď známe. Možná. Já mám hrozně naspěchali. Trochu neskoro. Jedete do Prahy? Jo, pojďte. Ahoj. Tím stopem skončil můj folkloristický křest. Víte, kdo vám na té tancovačce napovídal? No nevím. Ten strejda přece to. No, strejda. A co bylo dál? Do Prahy jsem přijel o 24 hodin později. Prošvih jsem koncert a dostal jsem padáka. Člověče, vám by taky mohli dát ten titul Průdr. Co to je? Doktor průserových věd. Ale. Máte vy vůbec nějaký oblek? No proč, na co? Tak pojďte. A já nikam nejdu, se mě teda nedoste tady pojďte, do toho, prosím. Pojďte, když jste teď ten můj asistent. To taky patří k vaší profesi, brát svým žákům sebevědomí. První podmínka, nelišit se. Co? No. A na nic se neptat. Lidi vám všecko povědí sami. Víte, co je na našem oboru to nejtěžší? Sníst a vypít všecko, co vám lidi přinesou. Jo, folkloristika je náhodou těžká dřina. Zvlášť pro nás žlučníkáře. To vlastně jeden. Tajemství. Všeckého! S Vanošem je zle! Blázní! Blahoslavení chudí duchem. Čil nemůžu, předsedo. Chce nám jen mamocí, co si odkázat. Pojď. Teď nic nemá. Pojďte, Vano. Pojďte ho nem. Nech to. Je to tichučko jako u mrtvého a on. Tož uvíráš, nebo neuvíráš? Zubatá za mnou, kam zaohlédnu. Tož. Kamarádi moji, tu mě nenechajte. Podjavol zelený, tam mě pochoval. Že jsou všecky moje, žádný neuvěří. Pěsničky, jsou tvé? Všecky? Nepovídaj, neznáš jednej noty. Ale znám. Balamutil jsem vás. Včil už nemožu. Nechcu. Ale proč? To je ostudy. Všetci myslá, jaké hodnotné pěsničky u nás zpíváme. Ludové a včil, kukač či vajca. Ludové nikdo nekritizuje. Jsou posvátné. Co myslíte? Kdo jich tenkrát skládal? Lud? Ne. Taký obyčajný smrtelník, jak já. Určitě se mu také smíli, jak vy mě. A iba, jsme jak ty hrozny. Dáváme šťávu jen, když jsme drcení. Kamarádi moji, jak si se ně po té zpovědi ulevilo. Dobrý den. Dobrý den. Fano, převlékaj se. Pan profesor dojeli. To už vítajte. Hned jsou tu. Vedete 1-0. Pozor na Mikulecké bílé, padá se po něm rovnou na zem. Ani pokluděné nemám.
A nadlouho zastanete? Dokáď se nepřizná. Tož jak? Je una mále. Jenem tého zdravíčka, kdyby se dala našenkovat. Tož posaďte se. No tož. Vínečko bílé, nebo rudé, anebo obě? I ta mašinka už vás zná. Já to už není jak za mladá, když jste mě vozíval na žebříňáku po dědinách, pravda? Hej, šeredná mašinka. Naťukáš do ní melódiu a ona ti poví odkáč, že asi je i jak je stará. Ajba. To se teď nosí. Fanošu, ta vaša skromnost vás šlechtí, ale kolik těch pěsniček kromě tejto ještě máte? Kdo bych počítal? Nejsou kramář. Taky 100. 150. No toto. Počkajte, počkajte. Nebalamutíte na zas. Nikulecká dědina, darmo na mě milí, širé polí. A žádnou jste nehlásil? Ale proč? Kdo by mě jich zpíval, kdyby věděl, že jsou jenom od jakéhosi maléřa pokojí? Ráno došel znovu pěsničku do zkoušky a večer už jsme ju čuli z dálky, jak se chlapci rozcházali po dědině, každý k tej svojej. Co včil? Co uděláte? Kamarádom jsem se vyspovídal. A víc, co naděláš? A já jsou vosk. Přednášám na fakultě. Melu pantem po kongresoch, kážu bludy. A vy si potichučku skládáte. Ale že jste ze mě udělal blbca a lháře, to je vám pok. V rádiu vás hraju. Veliké peníze vám oknem pryč létají. Všelijací upravovatelé jich podepíšu. Ale co, dali si prácu, pěkně jich nalíčí. Kolikrát jsem tu svoju pěsničku ani nepoznal. Tož. Vínečka obě. Táto sloka už není moja. Tu si, kdo si sám přemyslel? Dobré, mi vzpomínají. Děkujeme. Děkujeme. Dobře, dojďte. Dokud ho měli za podiví, no nevadil jim. Ale teď si nějaký závistivec spočítá, kolik mohl vlastně vydělat a budou ho nenávidět. Neuvěří, že ty peníze nemá někde zakopané. Kolik se ukradl? To už nikdo nespočítá, naštěstí. Tantiemi z folkloru to byla vždycky džungle, kde platí právo silnějšího. Ani vy mu nepomůžete. No. Vidíte, tam ji už jako děvčátko zpívala jeho pěsničky, já? Jeďte. Podívejte se. Žádného autora ty písně oficiálně nemají. Totiž neexistující autor nemůže být námi zastupován. No, já to chápu, ale čistě teoreticky. Prosím. Kdyby ty písně řádně přihlásil, jakou částku asi by u vás mohl mít? Vy se příbuzný? Ne, já to potřebuju do diplomky. A co je to vůbec za člověka? No, prostě takový člověk. Ano, rozumím. Rajs, to není možný, to muselo přeskočit, nebo co? Ale i kdyby to platilo, tak máme výborného právníka. Jakýkoliv spor byste předem prohrál. Nemohl bych s ním mluvit? Právě se stalo. O co vám jde? Mně? Ano. No nic. Já bych se jenom rád eventuálně dozvěděl pravdu. Tak švih to má a atmosféra je taky docela. Ale obsah. V dnešní době, chápete, je to okrajový problém a společensky poněkud sporný. Víte co? Ať mu to otiskne fakultní časopis. Žádný nemají. A čí jsou to vlastně fotky?
Nevidím tady ani podpis, ani razítko, nic. To se ten člověk stydí, nebo co? Kdo to vlastně je? No, jeden náš kamarád. Tak mu to nějak vysvětlete. Nás taky nerozmazlovali. Nezdávej, to máš skvělý materiál. Jo, jo. Materiál. Člověka, ne materiál. Vím, že tyhle ty ignoranti to pochopí až bude po smrti. Neboj, já ho zlomím. Uvědom si, že Bůh ví, kolik let nebyl v terénu. Zná život jenom z článku, který mu chodí na stůl. Já čekal něco na téma folklorem za lepší sklize. No jasně. A ty do něj hustíš něco o pohanský prasíle magii, jak někde v Africe. A hlavně nikdy nedodržíš termín. Pořád po tobě chtějí, aby šel do nejskutečnější skutečnosti. A když jdeš a přineseš jí, tak tě s ní ve jménu ty jejich skutečnosti docela normálně vyrazej. Kdybych si to všecko vymyslel u stolu, tak budu oka. Ale... sa natrápil, to vyspíval. Obojí naráz ho napadalo. Slova i melódia. Jenom si koupil klavír. Nic. Tož, okoštuj. Však sobě taky nosíš ten velebný smutek, co nezabíjá. Jenom tak lahůčko hladí. Já temu říkám inženýrský folklor. Člověk může emigrovat. Třeba na jižní Moravu, ne? He? Vysídalo se tady pár škrabáků, ale takých nemakačenků, aby pohledal. Potajuju se do všeckého. Naslubuju, podaj, ale věc od nich neču. Tak, chceš zpívat, tak zpívaj. Ale na vydobraní budeš dělat, i kdyby tě inspirace honila, jak řídké po burčáku. Musíš zostat do nových vín, abys věděl, co piješ. Slibuju, že? Neslibuju. Zostaň. Se všecko smílo. A najednou taká tíha. Dubaj. Aby mě zakopali. Na výboře jsem byl. A i inženýra zkušal podmáznout. Marné. Prý zatáčka té autostrády by stála pár milionů. Tu, jak nemáš svojeho vína, nej si chlap. Ale jak já aj v noci cítím tu tíhu. Hrozny jsou nalété, že až bolá. Co si v celé krajině volá po tém blahodárném presu. Po té smrti. Ale aj začátku jakéhosi nového, sladšího života. Ty hrozny jsou člověk sám. Sladké, kyselé, přezráté. Jsem tam namrzlé. Aj pár znělých najdeš. A to všecko dohromady je po kapkách v těch pěsničkách. A bude žít zakleté, dokud se bude dělat ze slunka. Bez chémie a všedakých máčadel a umělin. A potom se div, že muzikanta
Bez sklenky bílého neučuješ. Teď sami mineme. Minesa. Minesa krajina. Jakoby odpadel vršek z rozmarína. Teď sami mineme. Minesa celý svět. Jakoby odpadel z červené růže květ. Kdyby aspoň jeden věděl, že nějaká ta moja, tak to druhému pomože. Lahko by sašlo ze světa. Zpíváte samé smutné. A život je estráda. Každý nech se těší, jak umí. Čemu denně ukazují tých bavičů v televizoře? Aby lidé zapomněli, jak prázdno celý den žiju. Jak jim všecko teče. Rukama preč. To je hřích. Mít tolik písniček a vůbec se nestarat o to, jestli je lidi uslyšej. Zajďte do Brna. Do rozhlasu. A kde pak? Utrhnou vám obě ruce. Pořád se volá po lidovém umění. Já jsem musel na zkouškách taky zpívat jednu vaši písničku. Jsem to ani nevěděl tenkrát. Veru. Tož náhadli se. Slibte mi, že tam pojedete. A nic jim nedarujte. Bíte se s nima. No. Synku, něco ti povím. Jak obyčajný člověk moc vyskakuje. Neskoro lutuje. Či spust a nezamluvaj. Vínečko bílé. Zle! Táneš to jak psí kšíry. Zlobte vás. Ještě noty. Jestli mě vemou zpátky na školu, tak o vás napíšu diplomku. Děkuji, synku. Hele, ta šalina ho zajede. To je potroblestrec. Co myslíš, že veze? Vajíčka, pek, slivovicu. Tyhle mám přečtený. Dobrý den. Dobrý den. Naučil. Žádný. Tohle je mod jak živa. Aha, mod jak živa. Tu jsem psal za vojny. Takovým by bylo, co si z ludových hlobě dojnou kravu. To je taky vaša? Moja. Safra, to je maléjar. Co? To je teď musíme vyhodit ze Zlatého fondu. Jsou ty pěsničky na nás špatné? Jistě, že ne, stric, ale podívejte se, no. V trvalkách můžou zůstat jenom autentický lidový. Na tantě mi nejsou prachy. No nic nechcu. A v trvalkách není moja. Tak už jsem nenapsal. Tož podívejte, stricu. Nechte to tady. Odborníci zasednou a uvidíme. Odborníci, to známe.
Kosecké. Ty už nikdo nespíval. Seče sa kombajnama. Kosiano. Smazáno, silný šum a rušivé údery. Ne. Nepoužitelné k vysílání. A podpis nečitelný. No komu vadil šum od větru? Naklepávání kosí. Šulánice a slavic. No. No jo, když si bylo málo pásku. Ale vy Moraváci, co dědi na to jiný stát? Nech, Moravák je když vám je těžko vyhovět. A jak se tenkrát zpívalo? Žádné ampliony, decibely. Vracá se z města a už čuješ přes pole. Ještě Stricu, Stricu, kdy vám jede vlak? O půlnoci. To si zadněte do divadla. To je nápad. Máme lístky od ROH. Tož já se o seba postarám. Dobrou noc. Řekněte mě. A mám si srdce směle, bezpázně já. Koukám, slib mi tu ruku dojím. Vem si, ozojev, vzhled ruku máš, aj se a z něj svůj život, až krátku lůtu vidí. Ne, nechci dál tak žít, ať ji se neoddám, boj se i zrace zbít, nestarčaj si mi k smíku. Dočkaj. Poznal jsem tě. Mě nevylekáš. Keby sa ptali